Ahoj všichni, já si tam dnešního vlogu, dneska to je vlog od koní a já půjdu s kamarádky Kobylkou na výšťku. Takže to bude takový kratší vlog sice, ale bude to taková moje výšťka. Takže jdeme pro Kobylku. Alfie. Klasicky. Paní Alfie. Popíčku, ahoj. Pojď. Koby. Afinka je naučená, že chodí takhle. Kamarádka si ji naučila, že aby uměla jakože takhle chodit za člověkem, což se jako docela hodí, což obdivuju. A jako docela žádný, že to umí, jo. Nevadí, jestli dám tady do vedlejšího výběhu. Tak, když se čistit. Takže, ježiši, já mám Alfinku už nasedlanou, si odvedu někam, kde nebude běhat tolik lidí. A rozhodla jsem se, že dneska budeme prozkoumávat projdeme si naši jakože klasickou trasu, co chodíme jako normálně, ale pojedeme i novou trasičku, aby před delší, a já jsem si řekla, že aby to byl trošku delší vlogis, tak vás vezmeme na delší prohlížku. Paní Alfinka to určitě ocení, protože venku nebyla jen dlouho. Ťapí. No a řekla jsem si, že tím, že je to můj druhý vlog a v tomto vlogu jsem moc neříkala, takže se vám představím. Jinak ahoj, já jsem Lísa a nebo prostě Liz mi říkají většinou. Pardon. Běhají, fakt, že jo, lidi, klídek. Běháte jak splašení. No, budu tady vydávat vlogísky, takhle od koníků. A můj, jakože, nemám zatím svýho koníka, ale Alfinka se tady bude objevávat dost často, protože Alfinku teď jezdím já hodně. Alfinka se tady bude objevovat hodně, ale pardon, křoví. Ale prostě nemám svýho zatím stálého koníka, takže tady bude víc koníků i jako stájových. Ty, co mám jezdit jako školní koně, tak ty tady budou taky hodně. A je mi 19 let, měla jsem narozeniny teď nedávno, asi před 2 týdnama. Ne, vlastně ne, sorry. Ani už nevím, kde mám narozeniny. Budu mít 19 teď konc. Někdy 20. června budu mít narozeniny. A
třeba být nějaký překvápko. Třeba rodiče se konečně, jak je tam, konečně se schopím a třeba Alfinku odkoupím, protože kamarádka ji prodává, zatím teda nikoho nemá. A já jsem přemýšlela, že bych si ji koupila, protože Alfinka mi hodně sedla. A tak no, takže tak si tady dáme klusíček tam do kopečka, si tady sjedu klus. A hlavně mi sedlo, že je na hlasový povely a ne na kamarádka si totiž obsadala sama, což nechápu, že teď jí prostě chce prodat tyhle, to, co s ní strávila, jo? Nevadí. Ale, pardon, něco máš kráva v krku, já jsem si zapomněla pití. Taky alergie, že by to mohla být. Ťapí. Vím, že to je pro tebe náročný ten kopec, ale ťapej. Happy. Hap. Super. No tak běž. Paní se hrozně těšila na ven, protože já jsem teď měla samý tréninky a moc času jsem neměla. Teď to musíme nějak přikročit. A je pesa. Super. Ahu. Ťapí. Jinak se budu omlouvat takhle za ten nekvalitní obraz v ty úhly, protože takhle z kopce to je docela těžce. Pořádně tady klušem, ať tam můžeme víc toho dělat. Takže paní bude vaše jednou z hlavních hvězd, nebude úplně jediná, bude víc koníků tady, ale je to jedna z hlavních hvězd tady toho kanálu. Paní Kabelka prostě lovit, miluju ji, ona je prostě popinka. Ne, z kopečka. Šikovná. Super. Neužírej. Ti dám napapat, ale ne tady. Plus. Super, pašanda. A jinak s paní skáčem, ale děláme i drezuru. A já jsem si vzala teď párkrát sedla, ale mám své drezurní kamaše. A párkrát pod sedlovku, ano, samozřejmě. Ale jsem si, jakože chápu, jo, kamaše může být to, ale tohle jsou moje kamaše na drezuru, který mám na naše tréninky a na závody, takže takový, jo, no, takže tak. A já mám asi potom, až přestanu tady něco povídat furt, tak vám sem dám šiši. Pašanda. Jsem si řekla, že si ji vezmu ještě potom na nějaký menší skučky. Sváliť.
Malý. Super. Pomalu zase. Spadneš. Magore. Ahu. Nebudeme cválat z kopečka, to nebudeme dělat. Ne. Přestaň se rozčilovat. A jď. Jinak, co bych vám asi o paní mohla říct? Paní je teď už 8letá kopča. Hele, jdi. Jo, kdybyste si říkali, že ona, jo, se zlepne a jestli z toho nic neděláme, jo, jakože ona se spíná furt, jo, protože když se jí něco nelíbí, tak se podíra zaběhne a on se takhle zepne. Jej, takže vždycky jsem chtěla problémovou kobelu. Neka tam, ještě, že není zrzavá, jakoby. Zrzavý kobily, říkám. Ona je taková, chováním je zrzavá kobila, ale není zrzavá prostě. No, takže 8letá kopča, jak jsem říkala, chováním zrzavá kobila, ale je to hrozně umazlený kůň. Prostě, jakože přijde, kontakt hrozně vyžaduje s lidma hlavně. Hrozně moc, no, takže jakoby vyžaduje kontakt s lidma hodně a jdi nech toho a běž. No a je to teda parkour drezurní koník. A je to koník, která mý kamarádky, ale jej mám jakoby v plném pronájmu, protože ona za ní vůbec nejezdí. Ona bydlí třeba na druhé straně, jakože země prostě, na druhé straně Jarviku. Tam mám, ona vede totiž dětský kurzy na starší ranči, takže úplně na druhé straně. Vede ve Starnový kurzy a dřív dělala taky drezuru a parkour, ale tím, že se rozhodla dělat drezuru, teda western, tak mi přenechala tady kopču a kopča je teda na prodej, ale já si nejspíš budu kupovat. Ještě nevím, uvidím. Nejspíš ne, ale jakože uvidíme, co se stane. Za třeba 2 měsíce vlastně, co budu narozeniny, ne kecám, já si asi koupím, protože mám teď dost volného času a trávím stejně s ní, takže s ní budu trávit i to, i když moje, akorát teď to mám tak bez finančních těch, jenom platím pronájem, no. Pak si ji budu platit celý sama, ale my máme ustájení v rámci školy, takže my to máme dobrý, protože si můžeme ustájit třeba 2 koníky maximálně do naší stáje a prostě budeme mít, máme to prostě ustájení zadarmo, jenom si platíme seno a jídlo a stájníky platíme, který nám dávají ráno koně do výběhu a večer, když se nestáhneme sami, taky nám je stahujou, ale to přemýšlím, že budu dělat já sama si, abych tomu nemusela platit prostě, protože co si budem.
písky. Zase pomaličku, jo? Nežeň. Koby. Nežeň. Ne, nebudeme skákat. Ne. Magor. Fakt, že jo? Magor. To se jinak nedá. Pozor, tam je strom. Ty seš ovce. Ježiši, koní. Ježiši, tak si skoč ty dřevěný překážky a brzdi. No, hou. Vím, že nechceš chodit v kroku. Ej, já vím, že nechceš chodit v kroku, ale šla jsem na klidnou výšku krokovou, že si někde chvíli zacváláme a ne, že přecváláme celou louku, ty. Mám lásku. No jo, dej mi do lesa, tady to miluješ, veď? Půjdeme asi k vodičce a pak půjdeme pomalu. Tak klusej, no. Jak chceš. Ale klusej, když chceš klusat. Pozor, stromy. Nebudem cválat. Klusej. Ne, budeš klusat a nerozčuluj se. Si tady hezky sednu do tebe a nemusíš mě tát tím křovím. Běž hezky na cestičku. Šup. Šup. Přestaň se stekat. Hou. No tak tady si zacváláme, no. Ale to bylo naposledy. Přestaň být tvrdohlava. Kobila. Krucifix. Nebudeš skákat ten kořen. Alfí. Kobylko. Lobiva. Lobíš. Voda, no. Přestaň. Nech to. Pojď. Kvůli tebe budu mít mokrý nohy. No. Spoko. Ve vodičce. Tady si můžeš cválet, no. Chceš. Alfino. Když tady ses mohla skočit kládu, kdybys nedělala kráviny, ty. Omedlo. Tak se otoč. Jestli hou. Až teď nacválej. Ne, nějak normálně, prosím, jo? Děkuju. Super. Cválej, hopi. Hop. A jelikož jsem to nevychytala a mám 10%, tak se s váma musím rozloučit už tady. Protože prostě by mi to domů nevydrželo. Ještě máme třeba půl hodiny domů cestu a celou dobu natáčet, tak to mi fakt nevydrží telefon.
A tak doufám, že se vám můj druhý vlogísek na tomto kanále líbil. A doufám, že se uvidíme u dalšího a nezapomeňte co dát odběr, dík, kopilo. Odběr, like a koment, jej. Tak se mějte.